Několik set československých dětí zachránil kdysi před nacisty britský úředník. Dnes je v Praze, aby se setkala s některými ze svých někdejších chráněnců. Já jsem byla ještě malinká a v tom vlaku to byly samý plačící děti, na peróně zůstali plačící rodiče. Rodiče nám řekli, no nějakou dobu se neuvidíme. Neměl jsem k tomu žádnou zvláštní motivaci. Ti lidé byli v tísni, já jsem jim mohl pomoci a tak jsem to udělal. Tento film a své vzpomínky věnuji panu Nicholasi Wintonovi, kterému vděčím za svůj život. Stanice Praha, Wilsonovo nádraží, mezinárodní rychlík 503 z Paříže, Sarajevo, Frankfurtu, Norimberku a Plzně přijel na druhé nástupiště. Vlaku je připojený přímý vagón z Londýna. I enjoyed your company, Mr. Vinton. Thank you. Should you need anything in Prague, please telephone. It was an honor for me, Mr. Silberstein. I'm just sorry that I missed your concert in London. I'll be in London next year, so I hope to see you then. I look forward to that, Mr. Silberstein. Yes. Goodbye. Goodbye, Mr. Jaké jsou vaše nejbližší? Praha, Paříž, Bratislava, znovu Londýn. Jak se spolupracoval s Londýnskou filharmonií? Jak se teď cítíte? Tak jako vždycky příjemně. Buďte tak laskaví, ještě mi tričku, tady jsme! My se ještě jednu otázku. Obraťte se na mého agenta. Počkej, kam jdeš? Kluci, co vy tady? Tak pánové. Ahoj. Ahoj. Rodina oslava na počest Samuela Silbersteina. Jak kritika hodnotila Dvořáků, Houslavíků? Ale Dvořáka přijali s nadšením a úspěch Samuela Silbersteina znamenal pro Čechy mnoho. Nabídku to je pro tebe z Londýna. Tu máš. Teda, ty ho rozmazluješ. Já ne. Děkuju, stříčku, děkuju, děkuju. To jsem si vždycky přál. Tak pojďme. Co dělá máma? Davidem. Stále zdraví, pane doktore. Pan Stein už na vás čeká. Co se děje? Stěhují se do Ameriky. Ale. Tak to bude mít Wall Street konečně konkurenci. Pardon. Podívej se, od strýčka sama. Je, to je foťák. Irmo, Angeliko, mistr přijel. Jedeš? Ahoj. Vítej sama. Podívej se na tohle. Ahoj. Angeliko, postarej se mi o housle. Co to slyším, pane Stein, že prý chcete robit Ameriku? Ale to vědí. Bratr otevírá další podnik. Stát Illinois. No a chce, abych to převzal. Tak se stěhuju. Zbývá mi jen tahle vila a to prodám jim. Komu jinému než jim, když to mají tolik let pronajatý, ne? Tady je smlouva. A tady mají zlatý pero, aby se jim líp podepisovalo. Tolik peněz nemám, pane Stein. Já, nepovídaj. Každý ráno se probudí a mají pod poštářem nejmín tisícovku, co? Bejvalo. Kdepak, doba je zlá. Lidi šetří. Dohodneme se. Vy na mě přišla bez pozemku na 1 100 000. Jim se tu líbí. Ač koduju, prodám jim to za 300. Správně.
Musíme to posunout. Už tady vždycky platilo nikdy nepřistupovat na první nabídku. Řekl jste si, ten starý lišák půjde s cenou dolů, co? Za týden odjíždí, musí to prodat. 290 000, to by se jim líbilo? Líbilo, nelíbilo, nemám ani tolik. Vyjednal jsem jim dobrou hypotéku v Union Bance. Jen protože jsou taky Stein. Víc jsem ti to říkal. Tady je ta smlouva, napíšou tam, kolik můžou dát, ať to můžem zapít. Chcete tím říct, že tam můžu napsat jakoukoliv částku? Už jsem řekl. Napíšou a podepíšou. To bude dobrý, Leo. Jen lid na hlavě. Už jste někdy viděli takový dort? To je pro mě? Ne. Naschledanou, naschledanou. Děkuji úctivě. Naschledanou. Zdá se, že ten Stein už odjíždí. No konečně. Mohu vás pozvat na malou oslavu? Ne, děkuji, pospíchám. Poslechnou Silberstein. Mám jich rád. Ať si ten barák užijou ve zdraví. Právě jsem udělal nejlepší obchod v mém životě. Proboha, co se stalo? Stein odjíždí do Ameriky, zakládá tam firmu a prodá nám tenhle dům skoro zadarmo. Ne. Jo, od této chvíle. Co jsi vymyslel? Je tady všechno naše. Počkej. Same! Leo. Teď si připijem. Leo, pojď sem honem. Na tvůj úspěch. Děkuju, děkuju. A na zdraví nás všech, že jsme zase všichni spolu. A na ten ledu! Počkej. A máš tajna. Tak ještě druhou roku. Tak tohle je má povedená rodina. Strýček Sam, světový houslový virtuos, naše chlouba. Leo, který nás všechny pořád poučuje. Teta Angelika, má maminka. A můj tatínek, který musí maminku poslouchat. Sestra Hedvika, která pořád chodí do kina. Soša, má nejlepší kamarádka, se kterou mě všechno baví. Samý experiment. A strejda Marcel, perfektní oběd. Rodinný vynálezce. Leo, co je tam dějí? Nová sloučenina na blesk. Pozor. Teď něco uvidíte. Úsměv. Mistra Groka. Nevěsta, ženich, prdlačka je do něj. Co si to dovoluješ, a? Nechte ho, dva na jednoho zbabělci. Já ti zmaluju chci. Ukážu ti, jaká jsem nevěsta.
Davide? Proboha, co se stalo? Ale nic. Jak to nic? Ukaž. Jakube! Co je zas? Co se stalo? Kluci mě zbyli. Jak zbyli? To ses nebránil? No, Soša mě bránila. Soša tě bránila, že se nestydíš. To seš chlap? Levý, pravý, levý, pravý, pořádně! Vydrž! Ještě 10 vteřin. A pořádně, a do něj, a neurej, tak, a ono, a běh! To máme hezký den, herr doktor, co? Tati, já přijdu pozdě. A teď do školy. Tati, tati. Dones prádlo na mangel a nezapomeň, že máš 5 hodin piano. Hm? A paní Majerové, řekni, že jí zaplatím, až se vrátím, jo? Tati, kdy už přestaneš jezdit po světě a tahat ty kufry? Všichni nemůžou být Rothschildové. My dva to přece spolu zvládneme, ne? Ahoj. Ať se brzy vrátíš. Hop. Brdo však má záměry a plány nekalé. Zvládne. Do zítřka, to je vyloučené, to zruším, hotovo, žádná besídka nebude. Bude, bude, už je to skoro dobré. A David? David? Cvičí. Šo? Ahoj, Davide. Pojď honem, rychle. Kdo však má záměry a plány nekole, ať se na to pozor má. Boj vedu zoufali, zbraň moje zápasí. Vždyť mě už krčíš. Počkej. Slyšíš? Co je? Nehraj. Jaký je? Meruňkový. Jervízový, zase si neuhád. A tenhle? Je broskvový. Je angreštový, zase si neuhád. A teď naposledy. A... Je višňový. Ano, správně. Tak přece jsem to uhádl. Davide, takhle ty cvičíš. No, počkej. Mami, to je legrace. Paní Steinová, my to dáme tak do pořádku, že to ani nepoznáte. Moment. Jakube. Promiňte. Jakube, prosím tě, zruš to vystoupení. David zase utekl od houslí, vůbec nic neumí, necvičí. No tak nepláč, no. Nepláču, zuřím. Celý život chci zpívat v opeře a teď nezaspívám ani v Sokolovně. Já se na to taky necítím. Myslela jsem, že aspoň on v životě něco dokáže. Mě to rodiče zakázali, ale on všecko má. Drahé housle, učitele, všecko, co potřebuje, aby ten talent nepromarnil. Jako já. No, místo toho mi snědli všecky marmelády. Běž se podívat do komory. No, dobře, no. Celou úrodu. No, vykašli se na marmelády a já to odvolám a já vás omluvím, ano? Raz, raz, dva a šup. A dřepy. No, pořádně, klus na místě.
Tatínku, a co dostanu, když vyhraju? Co bys chtěl? No, dlouhý kalhoty. Platí, dlouhý kalhoty. Připravit ke startu, pozor. Teď! A jdem do toho. A šup. Přidej. No, vidíš, dobré to bylo. Teď jsem prohrál. Příště vyhraješ. No ty kalhoty za to stojí, ne? A upalu, jedete s mámou do Prahy. Přátelé, prosím od Crescenda. Děkuju. Dáme si 10 minut na pauzu. Děkuji. Ahoj. Ahoj. Já tu musím ještě chvíli zůstat. Ale už to nebude dlouho trvat. Halo, halo, oznamuji, že v neděli a ve středu odpoledne ve 3 hodiny se koná dětské představení nového kresleného amerického filmu Sněhurka a 7 trpaslíků. Nech to! Vstupné 2 koruny. Po anšlusu Rakouska začal i ze sousedního Německa směřovat do Čech obrovský proud uprchlíků. Možnosti Československého červeného kříže jsou již úplně vyčerpané. A teď z vyšší společnosti. Tak bože, si buble. Viktore. Dobrý večer, mistře. 500, 150. Je tu dost plno. Ne, to je sám. Samé. Tak dlouho jsem tě neviděla. Byl jsem mimo Prahu a pak hodně zkoušíme. Seznámte se, to je Alenka. Nemanželská dcera? Ne. Snoubenka. Tak vy jste snoubenka. To vás musíme, milá slečno, varovat. Sama mění nevěsty jako rukavičky. Dokud vás nepředstaví rodičům, tak mu nevěřte ani slovo. Děkuji za dobrou radu. Těšila mě milostivá paní. Alenko. Rien ne va plus. Promiň. Oh. Dáma bude hrát. Já? Jo. Jak mám hrát? Na co mám sadit? Hraj, jak to cítíš, hraj podle sebe. Bože, s'il vous plaît. Zkus to na červenou. Tamhle. Rien ne va plus. Nic si z toho nedělej, jednou to vyjít musí. Vítám vás doma, mistře. Dobrý večer, pane Rose. Všechno v pořádku? Jo, jenom štěstí nám trochu nepřeje. Zkus to na lichý. Rien va plus. 36, rouge, père, passe. Pane Viktore. Vaše přání, panstvo? Ne? Jak chceš. Děkujeme za příjemný večer. Naschledanou. Prosím.
Příště to bude zajímavější, uvidíš. Žádné příště nebude. Já myslím, že tomu přijdeš na chuť. Tak jste se nám, mistře, vrátil. Noc je ještě mladá, pane Rous. Viktore za 5 000 jako obyčejně. Příjemný večer. Děkuji. Faites vos jeux, s'il vous plaît. Rien ne va plus. Voilà. La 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 la. Konečně vím, jak se to přesně hraje. To bylo hezké. No? To se mi líbilo, to bych chtěl hrát. A ne pořád ty etidy. Ne, ne, nejdřív etidy, pak můžeš hrát, co chceš. Postavím na kávu. Jdi říct Marcelovi, že přijel sám. Ale tati... Ano, tak šup už. Tak co je? Chulina tam si nepřijel. Chci se ženit, brácho. Ale... Co se ti stalo? Zamiloval jsem se. Kolik je? 25. 25 let. Co na tobě vidí? Doufám, že nejenom ty housle. Rád bych ji představil našim. Není židovka. Tak s tátou nehneš, Leo bude taky proti. Právě proto jsem tady. Stričku? Kruci. Stričku? Podej mi noviny, no rychle. No honem, neboj. Jo. Vydělej. Marceli, sam přijel, pojď, čekají na tebe. Stričku, já jsem se přilepil. Počkej, a teď. To je lepidlo. To je skvělý objev. Zase vymýšlíš nesmysly, co? Ne nesmysly, vymyslel jsem nový způsob na výrobu celofánu. Koukej. Světová novinka. Jako ta tvá zázračná pasta proti komárům. Do dneška z toho mám kopřivku, podívej. Jenom v kostce, jo? Substitucí vodíku hydroxilových skupin glukapionézy. Ale... Dostaneš změny v molekulární struktuře. Jakube, Marcela, že nechám pozdravovat, ale... Tak je středa, jdu na schůzi, jo? No počkej, to se ani nerozloučíš. Ne, tak. Ahoj. Ahoj. Nemá podprsenku, to je dobrá organizace. Perspektivní. Hedviko, vem si aspoň kabát přes tu hroznou košili. Prosím tě, řekni něco. Co jí můžu říkat, když chtějí budovat židovský stát mezi velbloudama? Irmo, ahoj. Ahoj, prosím tě, promysni. Irmo, s tím nic nenaděláš. Tak nemůže chodit mezi lidi. S tím nic nenaděláš. To je ten její šamstr? No podívej se, jak on jede, ani řídit neumí. A ty jejich schůze, já jí tam se zakážu jezdit. Jo, Leo má zítra oslavu, přijdeš? Rád bych, ale mám koncert. Ahoj a díky. Dovolte, abych u příležitosti narozenin mého bratra Lea, našeho kantora, abych mu předal malý dárek a popřál mu do dalších let hodně zdraví. Zachor eskerenuo, eskerenuo. Počínaje 2. říjnem, říšsko-německá vojska na základě Mnichovské dohody mezi 4 velmocemi Anglií, Francií, Itálií a Německem začala zabírat části československého území Sudety. Německé obyvatelstvo uvítalo s jásotem říšského kancléře Adolfa Hitlera. Z odstoupených území uprchlo tisíce českých občanů, zbavených skoro všeho majetku, do českého vnitrozemí. Thank you.
Říkáte, že mám být klidná, pane doktore. Ale co, když nás Hitler obsadí? Říkají, že pobije všechny židy. Myslíte pogromy? To ne. Ve 20. století to svět nedopustí. A navíc Hitler veřejně garantoval, že když mu dají Sudety, že dá Čechům pokoj. A tak půvabné Češce, jako jste vy, tím spíš. Jen jestli se mu dá věřit. Je to prý šílenec. Ha, prosím vás. Já bych byl první pryč, kdyby se něco dělo. Tady jsme v Čechách, ne v Německu. Brr, děti moje! Brr. Vy jste drahoušek, doktore. Vy dokážete člověka potěšit. Rady jsou gratis. Celková prohlídka 70 korun. Promiňte, paní Frajmanová, velmi se omlouvám, ale manžel musí okamžitě se mnou. Co se stalo? Přijel Max. Irmo! Irmo! Prosím tě. Jakube. Kde se tady Jakube bereš? Vítám tě. No. Kluci, utekl jsem na poslední chvíli. Henleinovci všude teď řádě jak blázni. Převrátili mi velký kolotoč, spálili budu. Já jsem tak šťastný, že jsem zase s váma. Kam to uklidíme? No, tady nikde. Tady to nemůže zůstat. Jo, Irmo, něco pro tebe mám, to budeš koukat. Je to malý dárek speciálně pro tebe. Irmo, tak tohle je Oscar. Teda. Jakube, ale ty koně musí pryč. Koně jsou jeho největší láska. Kvůli ním ztratil ženu a dal se k cirkusu. Houpačky. Koně. Ještě kolotoč a začne vybírat. Pro ostudu celé rodiny. A pije. Nemá kam jít, no. No tak jde k nám. Jako vždycky, když je v maléru. Komediant. Je to můj bratr. A ty jsi moje holčička. Hm? No. Stejně musím pořád myslet na toho Štejna. Už je strašně dávno. Pojď. V Americe jsem měl cirkus a rodeo. V Americe totiž musí pracovat ty koně. Tam jsem měl divoký koně, co skákali 90 jardů do výšky. A jiný, který tancovali americký tanec Charleston. Nic mu nevěřte, všechno si vymýšlí. No, vymýšlím, no. Ale lidi to mají rádi. Takže kolotoč necháme tady, jo? Ano. Ne, to bude těžké. Tak ne. Výborně. No to ještě lepší, takhle tož prodáme. Ale... koně si necháme, viď? To nevím, to asi nepůjde. Pane Slobrštejne, my bychom se o ně starali. Tatínku, já budu cvičit na housle, jak často budeš chtít. No vidíš, i děcka by se starali. Bracho, prosím. Wenn ich in den Berg in der Wolke zu dir, ach lieber sind wir was noch mehr. Mein Gott! Snad nekončíte se zahradnictví. Vidím, že se chystáte na uměleckou kariéru. To ne, prosím. To ne. Zpívám ve sboru německých typografů a tak trochu z dlouhé chvíle. No, já jsem jenom chtěl říct Helmute, že vám letos nebudu jako obvykle moc přidat. Já vím, že 400 korun na týden není moc, ale musíme šetřit. Splácím dům, vrátil se Max. Ne, takže kdybyste chtěl odejít, tak vám nebudu bránit. Já jsem tady spokojen, pane doktore. Práce mě těší a respektuju vaše možnosti. Rád bych tady zůstal, pane doktore. Tak dobře. A kdybyste chtěl Davidovi pomoct s němčinou, tak vám přidám 50 korun. Rád. Ano? Velmi rád. Uctivé díky. Děkuji, pane doktore.
si půjčky, to je nápad, dej to sem. Vrať mi to, jsi se zbláznil, co když jim to bouchem? Ale jo, to znám, zabavuju ta basta. Zbláznil ses, vždy ten puk nastydne. Musíš se otužovat. A ty pojď taky. Vždyť to říkám, blázen. Výborně. Příště už vyhraješ. Musím. Já ty kalhoty chci. Správně. A potom už budeš velký kluk. Co tu děláš? Oskare, pane Dolu. Ale... To se nedělá. Není to slušné. Promiň, strýčku. V pořádku. Strýčku, kdo je ta paní? A proč s ní nejsi? Někdy člověk nemůže být s tím, koho má nejradši. Tak proto máš ty koně a toho pejska. Jseš chytrej kluk. Dobré ráno. Budeš snídat? Dáš si kávu? Pojď sem. Pojď. Tady jsem se narodil. Zastav. Támhle dole. Za vodou. Jednou za měsíc se naše rodina sejde, aby se ujistila, že na ní pán Bůh nezapomněl. Jsem na to správně oblečená. Dokonale. Jenom něco málo ti chybí. No. Vypadá jako zásnubní, jestli se nemýlím. Jsi nejenom krásná, ale i chápavá. Vítej, synu. To je Alena, tatínku, jak se mám říká. Byl bych rád, kdybyste jí pohostil u společného stolu. Šabat v našem domě uvítá každého, kdo přichází s upřímným srdcem. Chceš si ji vzít? Jsi první, kdo si chce vzít ženu jiné víry. To je vážná věc. Měl bys to znovu zvážit, neukvapuj se. Zvlášť, když netušíš, co nám přinese nejistý příští den. Tatínku, je to slušná, laskavá dívka, to je přece velice důležité.
Je psáno, pospěš si, když kupuješ pole, a posečkej, když si bereš svoji ženu. Čekal jsem 30 let, ale léta běží a já nebudu ani mladší, ani moudřejší. Přece si nepřejete, aby Samuel zůstal sám. Otec má pravdu, Same. Radši se 10krát zeptej, než abys jednou jedinkrát zbloudil. A kolikrát se zeptal ty, že mě poučuješ? Jsi samá moudrost, samý příkaz. Život tě totálně míjí. Sešli jsme se v míru a svornosti, Samueli. Řekl ti to mírně. Pro tvé dobro a ty ho urážíš. Jistě. Vždycky to byl Leo, náš velký vzor Leo. Byl jste pišný na to, že jste mohl říct, to je můj syn Leo, radost mého žití. O mě jste to neřekl nikdy a já jsem si zvykl. Byl to moc hezký chlapec. Jste tak mladá. Hezká. Sam neměl štěstí na ženy. Máte ho ráda. Vidíte. Moc. A tak vás prosím, nebraňte mi. Bylo by mi líto, kdybych se ženil proti vaší vůli. Svatba bude pod chupou? Ano, tatínku. Dobře. Máš můj souhlas. Děkuju vám. Baruch ata Hashem. Modlí se za klid a mír domů. A štěstí rodiny. Gut Shabbos. Gut Shabbos. Yesim cha Elokim kevrayim bekumenashe. Yesim cha Elokim kevrayim bekumenashe. Dědečku. Yesim cha Elokim kevrayim bekumenashe. Pojďte, vejděte v míru, andělé pokoje. Jon, mi melech máte, a dědečku, a jak je to s těmi anděly? Andělé, to jsme dneska my všichni, protože o Šábesu se každý stává lepším a úplnějším člověkem. Že budu dbát i blaha republiky i lidu. Říšský kancléř Adolf Hitler zaslal blahopřejný telegram doktoru Emilu Háchovi, zvolení prezidentem Československé republiky. Počkej, mi to utrhneš. Musím založit druhý díl. Ne. Počkej. Asi jsem zapomněl vypnout mikrofon. Nech to být. Jo. O Palestině radši moc nemluv, naši jsou hrozně konzervativní. Ukaž, uprav se. A ne, abys to zvoral. Neboj se, já už to zvládnu. Pustím vám píseň, kterou teď zpívá celé Německo. Ty
Freien Fest geschlossen. Es amaschen, mit ruhig festem Schritt. Kameraden, deren Tat und Reaktion erschossen, marschiert im Geist in unseren Reihen mit. Kameraden, deren Tat und Reaktion erschossen, marschiert im Geist in unseren Reihen mit. Slyšela jsem, že patříte k nejlepším studentům. Všechny zkoušky skládá na výbornou. Musím, jinak bych ztratil stipendium. A to si nemůžu dovolit. A jaké máte plány, pane kolego? Soukromá praxe nebo nemocnice, tak vynikající student si může jistě vybírat. Abych pravdu řekl, pane doktore, máme v úmyslu se odstěhovat do Palestiny. Do Palestiny? Ale tam přece není nic než vedro a poušť, o kterou se pořád perou. Co? Je to naše vlast, milostivá paní, která na nás čeká už 2000 let. Proto je naší prvořadou povinností vrátit se do země, která nám patří a která nás potřebuje. Mýlíte se, příteli. Bůh poslal Židy do vyhnanství a zapřísahali, aby se nikdy nepokoušeli o návrat do zaslíbené země. Taková víra je poraženecká, udělala z nás zoufalé vyhnance. Proto čím dál víc Židů už vůbec nechce být Židy. Dovolte, mladý příteli. Tak moment, tady jde o vážnou věc. Řekl jste, že chcete odjet s Hedvigou do nové vlasti. Tak to vás musím zklamat. Silbrštejnové tady žijou už od nepaměti. Ale... Ne. Takže tvůj domov a tvoje vlast je tady. My přece nechceme odjet hned, ale až Robert dostuduje, až se vezmeme. A proč by nemohli odjet do Palestiny? Jsou mladí, ať poznají svět. A proč neodjedeš ty? Já? Kdybych neměl koně Oskara, tak už jsem dávno pryč. Takže Hedvika zůstane doma. A jestli ji máte opravdu rád, tak to budete respektovat. V opačném případě se poručím. Tati, prosím tě. Všechno jsi zkazil. Říkala jsem ti, že je nepřesvědčíš. Jsou to zabedněnci. Co pak nevidí, jak Němci vyhnali Čechy ze Sudet? Hitler stojí za dveřmi a oni budou sedět na zadku a čekat. Jenom čekat. A já budu čekat s nima, protože se chováš jako blázen. Zrovna teď, když jsem tolik potřebovala, aby jsi jim zalíbil. Jsem, jaký jsem. Nevím, proč bych měl být jiný. Protože jsem těhotná. Harej. Harej. At. At. Mekudéšet. Mekudéšet. Lí. Lí. Metabát. Metabát. Zů. Zů. Kedat. Kedat. Moše. Moše. O Israel. O Israel. Baruch atah Hashem, Elokeinu melech malolam, borei peri hagufen. Jsem rád, že naše velká rodina je od této chvíle ještě větší a věřím, že i šťastnější a hezčí
To prostě perfektní. Perfektní. A to je důvod k tomu. Abychom se napili, pánu. No, konečně. Pojďte se honem na něco podívat. David se Sošou hrají. Alenko, pojď se podívat. Nebudeš věřit, ale pak to lepilo. To bylo neuvěřitelné. Ještě jedno. Co je? Vy už nehrajete? Už jsme dohráli. My vám něco zaspíváme. Poslední novinka. Dýfane hoch, dýra jen fest gašlo. Kamraden Dírat Frat on Reaktion Erschossen Maschir in Geist in unserem Reihen. Já vím. Pane Špicere! Pane Špicere, to bylo naposledy, co jste učil Davida to nacistické svinstvo. Jenom chci věřit, že to bylo nedopatření. Jinak bych vás musel na hodinu vyhodit. Promiňte, pane doktore, tu desku mi přines švagr. Já jsem učil děti dětské písničky. Ale mladý pár si přál něco do pochodu. Netušil jsem, že mu to udělá takovou radost. Už se to víckrát nestane. To si buďte jist. A na němčinu k vám už David chodit nebude. Alena je moje jediné dítě. Manželství se mi moc nepovedlo, tak jsem na ní dost fixován. Nerad bych, aby byla nešťastná. Dovolte, pane doktore, abych vám něco o sobě a o našem vztahu řekl. Vím toho dost, pane Selbersteine, abych dokázal posoudit riziko vašeho vztahu. Co vám vadí? Můj věk, profese, minulost? Četl jste v poslední době Felkische Beobachter? Nečetl. Doporučuji. A tak Mein Kampf. Pro boha, snad neberete toho šílence vážně. Ten šílenec chtěl zabrat Rakousko, dostal ho. Chtěl Sudety, dostal je. Teď je na řadě Praha a potom bude válka. No dobře. Ale co to má společného se mnou a Selenkou? Hitler před několika dny v Říšském sněmu prohlásil, že jakmile dojde k válce, židovská rasa v celé Evropě bude smetena. A to se vás, myslím, týká, pane Selbersteine. Promiňte, pane doktore, ale já jsem asi takový papírový žid, jako vy katolík. Norimberské zákony bohužel nesoudí opravdovost víry, ale příslušnost k rase. Podívejte se, pane Selbersteine, já osobně proti židům nic nemám. A proti vaší osobě už vůbec ne. Jste v každém ohledu sympatický člověk. Slavný, znamenitý houslista. Jestli tomu dobře rozumím, s tím sňatkem nesouhlasíte. Rozumíte dobře. Děvče nesmí mít minulost, ale muž musí mít budoucnost. A tu vy, milý pane Selbersteine, bohužel nemáte. Ale vaše dcera mě miluje. A vy nemáte právo ji v tom bránit. Tady nejde o lásku. Tady jde o život. O život mé dcery. Ale ona je dospělá. Měla by o svém životě rozhodovat sama. Souhlasím. Aleno. Řekni panu Selbersteinovi, jak jsi se rozhodla. Promiň, Same. Myslela jsem, že nám to vyjde. Nejsem lhostejný, mám tě ráda, ale... Tak se nezlob. Prostě to nevyšlo.
Jestli je tvůj strach větší než láska, tak tě lituju, Aleno. A vy, pane doktore, pečlivě studujte Feldkischer Beobachter. Třeba tam jdete ženicha pro svou dceru. Samé, dej ty to všechno na sudou červenou. Já myslela, že jsi na svatební cestě. Musím si na ní nejdřív vydělat. No, Samé, dnes padá moje barva. Ještě, že máš takové štěstí v lásce. O tom nepochybuji. To je pro vás. Merci, monsieur. Dobrý den, Vilmo. Ale pan doktor... Já vím, slačí. Potřeboval bych nějakou zálohu. Jistě, ale už dostanu peníze z Krakova. Ne. Jo, schání tě ten mladý Angličan, Vinton. Vinton? Jeli jsme s ním ve vlaku z Londýna. Chce, abys vystupoval na dobročinném večírku. Nemám chuť ani čas. Ta Paříž se ozvala? Ne, poslal jsem dva telegramy, neodpověděli. Jestli už je Hitler nahoru neobsadil. Myslíš, že by nás mohli zabrat? Co pak bych tady zůstával? Musíme spolu ještě něco vydělat. Než nás sionisti umluví k útěku do zaslíbené země. David Silberstein, syn Jakuba Silbersteina a Soša, dcera pana Kleina ze Zámecké ulice, dne 10. března 1939 uzavřeli sňatek. Před svědkem Oskarem se ženich zavazuje, že svou ženu nikdy neopustí, bude se starat, aby měla co jíst, aby měla kde bydlet, aby měla hezké šaty a nikdy nebyla smutná. Keine Angst, es sind nur Kinder. Domů. A ty taky. Jak se někam hnu, hned má v patách Němce. Tak už radši nikam nejezdí, prosím tě. Podle vůle vůdce
Vánoce 15. března počela římsko-německá obrana obsazovat české země s rozkazem, aby zastavila provokativní akce českých bojůvek. Provázen jásotem pražského německého obyvatelstva, říšský kancléř Adolf Hitler zavítal na Pražský hrad. Všechny hranice jsou pro nás už prakticky uzavřené. Teď je jediná možnost utéct přes Slovensko, pak lodí po Dunaji, do Černého moře a dál do Palestiny. S těhotnou Hedvikou? A ty chceš riskovat, že se ti děcko narodí někde v podpalubí? No to je šílenství. Šílenství je zůstávat. Každý, kdo má jen trochu rozumu, utíká. Já bych teda s Robertem a Hedvikou odjel hned. A kantora tam bude určitě potřebovat taky. Víte, Leo? No. A proč vlastně zůstávat? Aspoň by z těch tvých vynálezů v Americe něco bylo. Moje řeč. Co myslíš, že to nevím? To je samozřejmý. Já nikam nejedu. Rodiče to nenechám samotné. Nic mě nedonutí, abych odsud odjel. Postav ho na zaskoč! To je ono! Bravo! Jo, děti v Americe tam se jinak maká, ale taky odpočívá. Američani říkají, 8 hodin práce, 8 hodin spaní a 8 krásných dolarů na 8 hodin hraní. Stříčku, jak to, že jsi pořád tak veselý? Tomu se říká keep smiling. Když chceš v životě obstát, tak se musíš smát, i když se ti chce brečet. Am 16. März 1939 über das Protektorat. A samé, sedni si. Mám pro tebe špatnou zprávu. Všechny tvoje koncerty u nás odvolali. Odvolali proč? Nearijský původ. Tvůj? Ne, tvůj. Je to špatný. Tady už si nezahraješ samé. Pane bože, jaký já jsem žid. Do templu nechodím a na obci jsem v životě nebyl. No, vidíš. Co Paříž? Pozvala se konečně. Ano, radí emigraci. Já už jsem se informoval. Dalo by se to zařídit, přišlo by to na nějakých 100 tisíc. 100 tisíc. Jo. Potřeboval bych půjčit nějaké peníze. Tady nemám ani korunu. A doma? Doma, chvála bohu, všichni zdraví. Ach jo. Tady mi to podepište, pane doktore. Pane doktore, mám pořád žízeň. Nemůže to být cukrovka? Tak, nashledanou. Nashledanou. Dobré ráno. Jsem nucen vám oznámit, že jako neáriec výnosem České lékařské komory nesmím nadále léčit pacienty lékařských pojišťoven. To znamená, kdo chce být od dnešního dne ošetřen, tak pouze za hotové. Tak chce být někdo ošetřen? Jo. Thank you.
Ten Štajnělnos, měli jsme taky odjet. Co by nám tak ještě mohli udělat? Kleinovi neodjíždějí, Wagnerovi, Hoffmanovi, všichni zůstávají. Já nevím, proč my bychom měli utíkat. Nikomu jsme neublížili. Z čeho zaplatím hypotéku? Půlka pacientů mi odešla. No bože, tak se uskrovníme. Prodáme dům. Odstěhujeme se k vašim na vesnici. To je dobrý nápad. Já budu orat, ty budeš sít. Budeme se spolu dobře mít. Hele, vidíš to? To je Mercedes. Jú. Co to děláš? To nesmíš! Nech toho! Davide, on ti nerozumí. Lazdas! Fati, Fati! Jupe! No teda, Davide. Jupe! Fati, Jupe! Pojď. To mě naučil táta. A jaký seznam? Soupis židovského majetku. Aby se zamezilo jeho případnému převodu nebo prodeji. Ale já nic neprodávám, ani prodávat nebudu. Ale to já vím, pane doktore. Ale je to nařízení německých úřadů. A co vy s tím máte společného? Já jsem byl pověřen jako Treuhänder, abych ten soupis provedl. Myslel jsem, že to pro vás bude přijatelnější, než kdyby sem přijel někdo úplně cizí. Stačí, když vyplníme pár formulářů a je to vyřízené. Pane Špicere, já jsem tenhle dům poctivě koupil a nikdo mi v něm nebude poroučet ani rozkazovat. Vemte si ty papíry a odejděte, prosím. Ty formuláře vám tady nechám. A až je laskavě vyplníte, tak mi je přineste. Tady je máte. A už se tady neukazujte. Jak si přejete, pane Silberstein? Pardon. Ale měl jsem vzkaz, že se mám zastavit. Děkuji, Vilmo. Samé. Anglická ambasáda, sobota 18.30, houslový koncert mistra Silbersteina, potom party, obchodníci, politici. Výborně, za kolik. Ale tady jde o příležitost, aby tě viděli a slyšeli, to se může hodit. Ano, chápu. Za polovinu. Zadarmo, je to dobročinný koncert ve prospěch toho Vintna. Posílá ohrožené židovské děti do Anglie a Němci mu to zatím nezakázali. Dobře. Sobota, britská ambasáda, 18.30. Pán Bůh ti to oplatí. Pán Bůh. Někdy mám dojem, jestli ten náš pán Bůh není tak trochu antisemita. Ahoj. Díky, Same. Můžete pokračovat. Kde jste vůbec vzali tolik peněz? Složili jsme se. Ještě jsem tě chtěl poprosit, teda, jestli by to šlo do prvního vrátit. Pořád splácím tu hypotéku. Jistě. Angelika o tom ví? Jo, i to pak řeknu. Samé, tady je tisícovka. Ber. Nebo jen ber, nemusíš mi ji vracet. Kluci, všem vám děkuju. Teď už jsem jednou nohou v Paříži.
I would now like to take the opportunity to ask Mr. Nicholas Winton to tell us about his mission. Ladies and gentlemen, my friends and I are a group of volunteers who feel a responsibility for what is happening here in Europe. Now, our wish is to make it possible for endangered children to be sent from here to Great Britain, where they may be safe. Now, so far, we have succeeded in sending out 4 trains with over 300 children, but as the costs are extremely high and the contributions from humanitarian organizations are exhausted, I turn to you today, ladies and gentlemen, with an urgent plea for the financial support that will allow us to help the hundreds of children still in danger here. Thank you. We'd like the parents to go as well, but we can't manage to get visas for them. Mr. Winton, I have a nephew, and I wonder if he could be on your train to England. Now, is this his parents' wish as well? I am not sure. They might be against it. Well, we must convince them. I'm a stockbroker. I spend my time trading. There, of course, one never really knows if one's going to win or lose. Here we seem to be winning. At least, until the Germans find out that some of the visas are forged. Forged? Yeah. Rather like being in a thriller. Embassies, fast cars, Gestapo at one's heels. But why are you doing it, Mr. Winton? Because there is a need. No man is an island unto himself. Dobrý den. So, this is our David. Hello, David. Dobrý den, pane Vintne. Hello, Mr. Winton. I'm Max, David's uncle. Maxi, prosím tě. No tak my půjdeme ještě nakrmit koně. Pojď, dáme jim oves. It was a pleasure, see you later. Right. Zdar kucí. Blbne. Promiňte. No tak, to jsou ty dotazníky. Podle nich a podle fotografií si budou rodiny v Anglii vybírat děti. A jak dlouho by tam zůstal? Dokud bude hrozit nebezpečí. To nám hrozí už 2000 let. Jakube, v Německu začalo zatýkání Židů a nikdo neví, kdy se to zastaví. Nejsme v Německu. His point is, the situation in Europe is critical. War could break out at any moment now. If you sign the form now, your child could leave within a month. I understand, but já o tom nejsem přesvědčený. Tady ti někdo velkory se nabízí, že ti pošle dítě do bezpečí a ty to jako mezek tvrdošině odmítáš. I'm sorry, Mr. Winton, but... No, I understand. It's a terribly difficult decision. Řekni panu Wintonovi, že mu moc děkujeme, že si ho hluboce vážíme, ale že naše rodina zůstane pohromadě. Naším autem. Ukradli nám ho. Proč nezavoláš četníky? Protože zloději dneska nad četníky vyhrávají. Eine hashtag garnitu. Chy ne zi
Naše váze. Eine Dose. Por. Se. Lan. Dose. Für. Silberne. Leuch. Fünf. Völke. Velký svátek Německé říše, Den branné moci, byl oslaven také v Praze mohutnou vojenskou přehlídkou. Téměř 2 hodiny defilovali po Václavském náměstí všechny zbraně před vrchním velitelem pěchoty Blaškovicem. Mocná vojenská podívaná ukázala jasně velikost a sílu národa, pod jehož záštitu se postavili Čechy a Morava. Tady je těch 100 tisíc a tady je cestovní pas. Kde jsi vzal tolik peněz? Prodal jsem housle. Proboha. Němci prý začali zabavovat židům hudební nástroje, tak jsem je předešel. Doložku do pasu dá gestapo, to je zařízené. Francouzské vízum obstará bratranec Effie David Messier Bennett. Jízdenky já. A do týdne odjedem? To mám teda fofr. Musím zaplatit dluhy a rozloučit se s rodinou. Dobrý den, Vilmo. To je pro vás. Ale pan doktor... Já vím, svačí. Odjel. Kam odjel? Do Paříže. S manželkou. A nenechal mi tu nějaký vzkaz? Jenom váš pas. Aha. Ne, prodal jsem auto a tenhle byt. Peníze si přepočítejte. Pozdější reklamace firma nebere. Kdy odjíždíš? Pozítří. Hmm. Tak... Kluci, pamatujete, jak se za nás Leo musel 2 dny modlit, když jsme řvali do rachotu vlaku? Hovno, prdel, kamení, to je naše znamení. Hovno, prdel, sračka, to je naše značka. Já, to už není pravda. Jako by to bylo včera. Jo. Jsem rád, že jste přišli, kluci. Jste to nejlepší, co mi život dal. Dále. Ještě nějaké přání, pane? Jak se jmenujete? Nováček, prosím. Je podle vás Bůh, pane Nováčku? Rád bych tomu věřil, pane. Poprosím vás ještě o jedno. Thank you.
Spojte mě prosím Beroun 230. Ano, děkuji. Je to v hajzlu, brácho. Zachraň Davida, my jsme ztraceni. Halo? Halo, Same, co se děje? Nesmí odjet. Já ho nepustím. Ale... V životě nebyl dál než u babičky. No. A ty ho chceš poslat do cizí země. K úplně neznámým lidem, kteří si je vybírají, ale... jak... No, koně tak, na tak trhu. Nemáme už jinou možnost. No. Je to ještě děcko. Ani jazyk neumí, nebude nikomu ale... rozumět. No. Bude tam nešťastný, zoufalý, ztracený. Už jsme se přece rozhodli. Ne, no. ne. Sám to ne. taky chtěl, všechno dobře dopadne. Věř mi. Jako? No. Všechno ne. dobře dopadne. Neboj se. Vrať se domů. Vrať se domů. Jestli odejde, už ho neuvidím. How many exit permits have the Gestapo already issued? Only 30. 30? Train's leaving in 2 weeks. It's a problem. Hello, Mr. Ah, hello, hello there. So you've changed your mind? Yes, I have. Good. Yes. Good. Excuse me. Sure. To je ten pan Vinton, co to celý organizuje, pane Klein. Is that correct? That's fine. Good. Thank you very much. Tadadá! Vítěz v běhu od plotu k plotu. David Silberstein vyhrál
dlouhé kalhoty. Tatínku! Děkuju, tatínku! Tak, šiu do nich. No? Díky. Anglický kluci budou mít před tebou respekt. A jak tam budu vlastně dlouho? No, až se naučíš anglicky. Potom nás budeš všechny učit. Hm? Davide, pojď sem, něco tady pro tebe mám. To je deník. Zatím je prázdný, ale když si budeš každý den zapisovat, co se ti přihodilo, každou maličkost, tak si to pak spolu všecko přečteme. Děkuju, mami. A ty housle si sebou mám brát taky. No samozřejmě, kvůli tomu si tě Smithovi vybrali. A... Jedeš do hudební rodiny, pán hraje na varhany. Vidíš, ještě že jsi cvičil. A Soša pojede se mnou? No jistě. Já jí totiž slíbil, že ji nikdy neopustím. Třeba si ji jednou vezmeš za ženu. Už jsem si ji vzal. Tak, tady máš pro štěstí. Děkuji. Bůh tě provázej. Davide, pojď. Neboj se, za chvilku za tebou přijedu. Ahoj! Neboj, přijedu. Zajk mi a deine Nummer. Are you on table 2 down there? Now you must hurry up and get your child on board immediately. Thank you very much. Thank you. Are we getting there? Tak tady to je. Alphonse Fischl now. Excuse me. Hello. Hello, Mr. Vinton. Hello, David. Table 2. Yes. Quick as you can. Good morning, Mark. How are you, Niklas? Good morning. David Silberstein. Ahoj, Sosho. Ahoj. Děkuji. Ukaž. Tady to máš. Nashledanou. Kleinová určitě tam musí být. Byla vybraná, stoprocentně byla vybraná. Ne, doopravdy. Prosím vás, vezměte napsaná. To ještě jednou, to není možný. Lído, prosím tě, nemáš Kleinovou v seznamu. Počkejte chvíli. Dobře. Máš krásný číslo. Kleinová, bohužel žádnou Kleinovou v seznamu nemá. A buď tam hodný, Davide. Nemáte nějaký dodatek? Slib mi, že na sebe budeš dávat pozor. Všechny dokumenty jsme odevzdali včas. Vždyť vám říkám, že... Říkám vám, že to není možný, že to... Vždyť tam musí být. Opravdu tu Kleinovou nikde nemám. A nemá být to... Davide, a ty obálky máš? Mám. Tak hned napiš. Co se děje? Stalo se něco? No není na seznamu, no. Prostě to není. Ale to není možný, že jsme to spolu podávali. Tady máte svědky, že jsme to spolu podávali. Já seženu pana Vinta. Tady musí být tady. Uvidíte, že jsem měl pravdu. Davide, já asi nepojedu. Jak to? Proč? Tak kam se to mohlo ztratit? Klein. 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 Yes. Štela, štela! Klein. There's been a mistake. Should be on the next train. Říká, že pojede příštím vlakem. I'm sorry. Že se stala nějaká chyba. Promiňte. Brzy se vrátíš. Tak, Davide, už musíme jít. Tati, Soša nejde se mnou? Soša je zařazena do dalšího vlaku. Tatínku, já tam nechci jet. Soša nejede. Já tam nikoho neznám. Ale Davide, jsi přece velký kluk. Sportovec, muzikant. Ty se nestratíš. Pojď. Ale já bez Soši nemůžu jet. Buď rozumný. Aspoň to tam zatím všechno oblídneš, než Soša přijede, no.
Drž se. Neboj, Soša přijede. Davide, počkej na mě. Počkám, Sošo. Soša? Oh. Oh, come on. Now you're going to be on the next train on the 1st of September. Yeah? All right? Další vlak už nikdy neodjel, protože začala válka. Z celé naší velké rodiny jsem zůstal naživu jenom já. Vím, že pro mé rodiče muselo být jedinou útěchou, když umírali. Vědomí, že já jsem se zachránil. Až po 50 letech, poprvé od války, jsem měl to štěstí znovu potkat pana Nicholase Wintona, kterému spolu se stovkami dalších dětí vděčím za svůj život. Toto je Věra Gissingová, je dnes zde mezi námi. Musím vám říct, že sedíte přímo vedle svého zachránce Nicholase Wintona. Tohle číslo jsem měla na krku a tady je povolení k vstupu do Anglie. Jsem další z dětí, které jste zachránil. Mohu se zeptat, je mezi námi ještě někdo, kdo vděčí za život Nicholasu Wintonovi? Jestli ano, prosím, postavte se.